Čau ty lidi, tady Jakub Destroy, tam vás u nového videa ze hry Brawl Stars. Dneska tady bohužel nebudeme mít žádnej zajímavý, vtipný start, jelikož to úplně situace si nežádá, jelikož jsou dvě smutné zprávy. Jednak teda netočím doma, to je taková ještě další věc. Pak tady nemám Spajka, Sněhuláka a Kuře, že jo, to je taky smutná věc, ale hlavní, která je taková dost na prd. Tak věřím, že už jste to většina z vás viděli. Chci vás takhle na začátek upozornit, protože na netu začala kolovat fejková reklama, podvodná reklama, která vám nabízí 500 korun zdarma. Pokud někde uvidíte můj obličej, neklikejte na to, nevolejte nikam, prostě neřešte to, spíš to jenom nahlásit, ať to video co nejdřív zmizne. Už tak byl ment, byl tak house a od dnešního rána bohužel se objevuje i můj obličej na této podvodné reklamě od nějaké firmy úplně mimo. Už jsem to byl nahlásit i na policii, a prostě nedá se s ním teďka dělat nic víc. Nahlašujte to, neklikejte na to, upozorňujte na to ostatní a myslím si, že od toho můžeme jít teďka už pryč. Dneska nás tady totiž čeká něco úplně skvělého, protože tady půjdeme pusovat Surge. Doufám, že mě jde dobře slyšet, nejsem doma, tak mám trošičku jiný mikrofon. Víte, ale mě by všechno v pořádku. Hlavně si to musím udělat takhle, ať vám to nebouchá do toho mikrofonu. No a my dneska půjdeme hrát Surge a půjdu se snažit ho dát na 900 trofejí, protože jsem ho teďka hodně popušoval. No a pokud dáme 900 trofejí, tak tím překonáme i 21 000 pohárů, takže bychom tam mohli mít nějakou odměnu, uvidíme. Ale samozřejmě bude to těžký, snažil jsem se ho teďka pušovat, jsem těsně před 900, může se to povíst, nemusí se to povíst, uvidíme. Nicméně lidi, ještě než přímo zapnu start a půjdeme do hry, tak bych vám chtěl říct, abyste sledovali Instagram, protože když jsou nějaké tady ty podvodné věci, což teda doufám, že často nebude, nebo jsou nějaké jiné infa a důležité věci, které vám chci sdělit, tak jsou co nejdřív na Instastories na Instagramu. I se něco blíží dost zajímavého, takže tam buďte ready, ať vám to neunikne, ať jste mezi prvníma, který to vidíte. Instagram dole v popisku videa, zavínač Jakub Destroy, nebo Jakub Destroy si najděte na Instagramu. A určitě mě tam sledujte, protože jednak tam bývají dost super soutěže, jedna se tam taky hodně hustá blíží a taky se tam blíží jedna skvělá věc, na kterou se těším a děláme na tom strašně dlouho. OK, jdeme do hry. OK, dámy a pánové, pokud se vám video bude líbit, pleskněte tam like, pokud jste na kanále nový, určitě si zaklikněte ten odběr a my se jdeme pokusit pušnout moji druhou postavu na 900, protože jednou jsme to dali z Max, pokud jste neviděli, určitě se běžte kouknout potom po videu. No a tentokrát jdeme za Surge. Jdu teda hrát duo, 3v3 se mi často nelíbí, protože tady můžu chytnout jednoho blba a v 3v3 můžu chytnout dva. Je to dosti ohubu, taky záleží, koho chytnem, vy to určitě znáte, ale tady máme celkem fajn start teďka. Měli jsme 3 boxy na začátek, teďka tady máme rovnou 4. Jenže já za Surge určitě potřebuju nastakovat svůj super. Já tomu často říkám ultimátka, doufám, že vám to nevadí, prostě super, potřebuju načaržovat, abych měl ten minimálně druhý stack a byl rychlejší, protože já jsem teďka celkem jako nepoužitelný bez toho jednoho staku. Všichni jsou rychlejší, já jsem hrozně pomalej, teda kromě 8bita, chudák 8bit je stále asi nejpomalejší ze všech. No ale tady jsme teďka v problémech, tady se ta moje MZčka dostala do problému a já jsem teďka v problémech taky. Dobře, takže takhle a teďka tady, jestli tady schytám někoho jiného v keři, dobře. Jo, a taky dneska můžeme hodně klesnout, takže já doufám, že tohle byla jediná hra, kde jsme klesli. Předtím jsme měli hrozně super start na boxi, což mě strašně mrzí. A tady je ten novej skin na Beu, ten vypadá hustě. Ale nechci od něj, nechci zdechnout na ní. musím se snažit. Teďka jsem Surge moc nehral, protože jsem pušoval jiný postavy. Už jsem měl chvilku nachystaný, ale prostě nebyla možnost. Jak vidíte, tak dneska taky točím body nut. Ale už jsem vám prostě chtěl natočit, protože za chvilku nám navíc bude končit sezona. Oh, tady to pušuje jiný Surge, takže já tady flashnu rovnou, vezmu ten power, ať ho mám. Bea se totiž ale určitě zachrání, protože k té se dostat je hodně těžký. Ale tenhle Surge, co to tam začal pušovat, nám celkem pomohl ze startu. Já se hlavně bojím toho, že když bych teďka na Beu naskočil, já bych ji dokázal sničit ty životy, že jo, co má, ale nejspíš tam bude star powerka vodní a to bude to, že prostě bude mít jeden život a to bych nebyl schopný jí zvládnout, takže to by bylo k ničemu. Teďka ale tady dokážu vypnout Genieho, teda Gina, OK, toho máme a hlavně už mám teďka konečně stack líučko, konečně mám první stack, což potřebuji na movement speed, tam máme větší rychlost, to je hodně zásadní. OK, nice. Nevím, jestli už to měla zničený, nebo jestli používala tu druhou star powerku, ale super, jedno duo máme dole. Tady se fajtí další, to je dobře, aspoň teďka využijeme skrovem situace. Hej, tady zničím ten heal, když se nemá o co healovat, skrovem tady do ní může zatím začít. Já rovnou, ježiš, tak to mě flashlo doleva, já jsem myslel, že se flashnu dolů, ale nevadí, dobrý. Aspoň z toho máme hodně poweru. Tady musel být střih, přišla mi SMSka, skrovem tady zatím zabil Surge, dobrý.
OK. Tak a tady na heistě už ví, že to dopadlo pro ně velice špatně. Takže tuhle hru vyhráváme, což je skvělý. Jenže, co není skvělý, je to, že za minulou prohru měli minus 9 a teďka máme plus 7. Takže není to sranda tady, není to sranda. Prohry jsou dost na prd. OK, ale tímhle bychom mohli ale zničit. Teďka se tady spavnul Crow. Pojď, sice má štít, dobrý. Ještě ten bull tam je nahoře. Ono vypne ten náš, nice, super. Máme 8 poweru. Teďka musím chvilku dávat pozor, protože máme málo životu. Dobrý, nice. Ještě, že ten náš Crow tam nezdechnul. On se ten Mortis tam sekl o tu stěnu, takže paráda. Rovnou se tady můžeme staknout, účko. Super, tři týmy. Teďka tady ale začíná robot. To jsme neviděli celý minulý dvě hry, to tam vždycky bral nějaký jiný tým. Ale my teďka máme 10 poweru, takže to je úplně super pro nás, protože ho rychle zničíme. Takže to je skvělý. Nice, máme rovnou 13 poweru. Tahle hra by mohla být zase výherní, ale nechci nic uspěchávat. Vždycky se tady může něco blbýho stát. Třeba takový brok na dálku, ten je nechutný vždycky. Ale dobrý, tady rovnou bereme dalšího robota. Rovnou stakneme další 3 powery. Úplně super tohle. Tady je jedničkový Jin, který s náma chce týmovat, ale my s ním týmovat určitě nechcem. Pozor, tady ten Brock, ten může taky přeskočit stěnu, takže já pokud za ním skočím, tak on může hnedka odskočit ode mě. Teďka Crow by ho tam mohl, ano přesně tak, teďka když skáče na druhou stranu, já poletím s ním, ještě tady do robota. Pojď, jeden hit, nice, máme ho, super, 19 powerů, ty kráso. Tak tohle bude brutální hra, 22 powerů máme, 22 powerů a poslední tým, ten Jin, který tam chtěl předtím týmovat. Tak se dožil druhého místa a myslím si, že je hodně rád. Teďka je tady ještě neviditelný Leon někde, toho vypnem za 5017 a tahle hra je naše. Super, plus 7, to je paráda, ale bohužel není paráda to, že nám zbývá ještě 8 trofejí, takže kdybychom teďka vyhráli, tak stejně nebudeme na 900, ale stále můžeme padat dolů. Uvidíme. No, tak tohle nevím, jestli je úplně dobrý. 8-bit na tuto mapu, možná OK, ale je to vždycky strašná nevýhoda. My jsme hlavně oba dva strašně pomalí, takže si nás tady někdo může strašným způsobem povodit. Uvidíme. Dobrý, tady jsem dobře hitl Crow a ten musel hnedka začít stavovat. Crow, nice, pěkně. Ono tam trefil ten spike, tak to bych tady mohl jít pro ty powery. Možná budu muset flashovat, ne, dobrý. Čekal jsem, že ten search flashne za mnou, takže jsem čekal hnedka, že budu flashovat nahoru. Ale nebylo to potřeba, máme z toho powery. Toho Crowa bych měl na 3 hity. Já vím, že vždycky Crowa můžu zabít rychle, ale on má ten štít a vždycky se ho raději bojím. Dobrý, pozor. Tady jsem musel defendovat svého 8-bita. Teďka tady půjdu trošičku víc nahoru a ten robot by mohl jít potom spodním týmu, přesně tak, nice. Teďka to není dobrý, ne, to je Search, který má star power, já bohužel ještě nemám star power, takže nemůžu takhle hitovat do boku, ale ten 8-bit je tady v problémech, ne, kamo, proč jsi na sebe dal toho robota? Teď to šlo potom druhým týmu, on kdyby šel prostě za mnou nahoru, tak by to vůbec na nás nechargovalo a tím pádem jsme zase pátí. A to, co jsme nabrali v těch minulých hrách, tak máme skoro pryč. OK, tak teďka jsme double search. To nevím, jestli je dobrý, uvidíme. Nicméně 8-bit určitě nebyl fajn. 8-bita musíte na takovým vysokým ranku hodně umět, protože tady, jak jsem říkal, povodili si nás díky tomu, že jsme byli strašně pomalí. Pěkně to tam pušnu, tam máme... On zdechl na toho, ježišemaria. Ty to tak dobře uděláš a pak zdechneš, kámo. Já teďka můžu zdechnout taky, velmi jednoduše, ale za chvilku se mi vrátí ten search, takže to bude muset zachránit tady. Já jsem byl jasný, to už nešlo. Možná jsem mohl jít doleva, ale nevěděl jsem, co tam je za týmy. Ale jsme třetí, to je dobrý, to je jenom minus 1 tady na tom ranku. Teďka zkusím totální YOLO! Udělal to stejný, OK, tak teďka jsme se vytradovali. Dobrý. Zase ten robot, ten tady s tím může hrozně zamotat. Jsem tady zkusil, dobře, aspoň takhle můžu rovnou jít začít pušovat. Teďka si najím hodně hodinučku. Tam toho bylo hodně, toho smogu od té mzačky, ale ten Brock to tady může vykouzlit, ona tam zdechne. Ne, nezdechne, ale teďka i tref. Hlavně nemusí, ona má oučko, pozor, chámo, kdyby měl začít zdrat, protože tam je ten Karl. A ten Karl se nechá odstřelit, ale my můžeme vzít robota. Ne, dobře, tak robota musím chargenout já a odníst do pryč od toho Brocka. Aha, ne, tak dobrý, no. Tak Brock je mrtvý.
Nemám štěstí v těchto hrách. Nemám. Tak a teď tady vidíte unikátní příklad toho, jak se týmuje v duech. Normálně jsme tady zaháněli ten silnější tým, který měl víc poweru. A typci najednou se začali protáčet s těma dalšíma. A my tady absolutně nic nemůžeme udělat. A s tímhle Leonem už prohraju po druhé, podle mě. Nebo možná ho dá? Ty krása, to nedá. Prostě zdechne. No tady dodělá ten bow. Dneska nemám den. Ne. Mě tam zabil ten neon, pídí živík poslední, ale dobrý tohle, pojď. Ne, on tady ještě bude tenhle, dobrý, ale on si tam nabere ty powery. Doufám, že to ten Leon teďka dá, když má 17 powerů, protože podle mě měl větší výhodu předtím na tu blízku proti němu. Jsem tady zvolil cestu uniku, než fajtění s tím džinem, ale možná jsem to měl udělat naopak. On tam dostal od něj na dálku. Aspoň druhý místo, no. Ale i ten jeden pohárek je třeba to třetí místo, kde jsme dostávali minus jedna. Já jsem teďka asi byl třikrát třetí. Teďka jste hodně her neviděli a vidíte, že jsem na 866, takže jsem se celkem propad. Uvidíme, jestli se dostanu na zpátek. Nice. Tady jsme vzali Maxku. Teďka konečně už mám i stack, že jsem rychlejší na movement speed, ale on tam zabil toho dalšího. Tady probíhá další fight. Další dvě dua proti sobě. Toho mám. Jdu rovnou tam. Mám dobrý damage na to, nice. Ale bylo to těsný, já jsem počítal s tím, že ho dám na dva hity, ale ne, že on mi dá takovej ranec. Tak, teďka potřebujeme, aby ten robot se spíš chargenul na ně, ale asi to bude spíš po tom Leonovi, ne, jde to na ně, OK. Tak si rovnou tady, Leone, ale dobrý, on asi chce. Tady aspoň jsem dal jeden hit teďka na ně. Dobrý. Ten cold už by mohl zdechnout. Nice, toho mám. Ten na ně má hrozný damage na tu dálku. Leone, pojď. Já tady beru robota. Leon by ho měl dát. Běž. On se ho bojí. Dobrý. Výhra. Tak to teda ne. Nice, tam dostávaj stun od toho boa. Pojď. Na něj, ne. Vyskočím. Beru tady ty powery. Ne, já mám stun. Ne. Dostali jsme tam stun od boa, snad úplně všichni, ale dobrý. Druhý místo je fajn, protože jsme tam vymlátili ten nejsilnější tým, který tam byl. Lidi, vy nevíte, co jsem teďka zažíval poslední hodinu, asi jste neviděli. Už natáčím asi hodinu a tři čtvrtě. Propadl jsem se i na 800 pade. A chytal jsem občas Magora, občas normálního a furt se to střídalo. A samozřejmě jsem furt padal, protože minus 9 plus 7 a takový. Teďka pokud vyhraju hru, tak jsem přesně na 900. A úplně jsem se bál tu kameru zapínat, protože předtím jsem tady fakt natáčel třeba půl hodiny jen tak. A už to fakt nešlo. Tak uvidíme, jak to dopadne teďka. Ne. Tak to bylo těsný, ale musel jsem tam zdrát, protože jsem měl tým z obou dvou stran. Teď to nechle hlavně dohýlovat. To oni se tam protáčeli, on po mně začal útočit, nebo co to bylo? Týmujou tady strašně, v duech a týmujou, to je otřesný úplně. Dobrý, ale pěkně, ten můj furt to tady drží, furt tady přežil, takže to je super. Tři týmy, tam škoda, že jsem tady nešel dolů dřív, abychom je tam zcvakli, ale jsou poslední tři týmy. Teďka tady pingvin mi bude dávat ze strany, ale já se můžu když tak flashnout.
Musím sem. Tady to schytáme, tady to schytáme, oni nás cvakli. Oni jdou zase po nás. Prostě, dívejte, oni nejdou do toho druhého týmu. Oni všichni jdou do nás. To je strašný tohle. Ale on to nějak přežívá ještě, ten Gale. No, to už nedá. Dámy a pánové, vidíme se asi po nějaké další hodině a půl od té doby, co jsme se viděli naposled. Už točím nějakou asi... Jo, teďka mám reload. Pěkně. Tak se ještě podívejte, než se mi to reloadne, než se mi to ukončí. Mám 898 pohárů. Hrál jsem tady další hodinu a půl od té doby, co jsme se viděli. Už točím skoro 4 hodiny. A dávám tomu poslední šanci, jestli to dáme. Přehrátá kamera, přehrátý noťas, přehrátý telefon, přehrátý další telefon na mikrofon. Jdeme to zkusit. Poslední šance nebo nic za tu dobu, co tady hraju. V kuse. Už fakt to nedávám. Už poslední šance, potom od toho asi odejdu. A tak jsem se tady potkal už s plno těma magorama, kterým to nejde, po druhé, i s plno těma, kteří už to jde a třeba už se mnou přestali hrát v ten moment. No prostě, jo, hraje tady dost stejných lidí. A teďka se mi začalo trošku dařit, už jsem byl zase na 850, už jsem asi 4x spadl vždycky zpátky. Už jsem byl několikrát jednu hru od těch 900. Pak zase zpátky na 804 nebo 800 pade. Jdeme na to. OK, takže chybu jsem udělal hnedka ze startu a teď se musíme dostat z těch největších víte čeho. Tak jo, aspoň máme takový challenge, pořádnej. OK, teďka jsme tady trošičku outplaynuli Bibi, nevím, kde je ten můj crown, tam má možná problémy ze spodu. Jo, tam je další tým. Ojojoj, doufám, že ten crown uteče někam a bude tam v chillu. Teď jsem slyšel, že skákalo, že dával učko, tady se bude spavnovat robot. Takže odcházím se do největšího rohu, ať se nečářne na mě. Prosím, prosím, nečářuj se na mě, robote. Nice. Fuh. Tohle video vám mělo vyjít dnes. Myslím, že už nevyjde dneska. Já nevím, jestli tady ta Piper je s někým jelo. To si děláš srandu. Žiju, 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 nevšimají si mě, všichni tam fajtějí nahoře. Všichni tam fajtějí nahoře, to je skvělý. Dobrý, dali jsme Piper, počkáme na Crowa, ať si vezme ten power. Dobrý, dobrý, dobrý. Poslední tři týmy, poslední tři týmy. Zabil jsem toho Crowa, pojď, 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 zabij tu taru tam. Jo, jsme druzí. Kámo, kámo, je mi jedno, že jsme druzí, to už nám stačí. Po 4 podělených hodinách to máme hotový. Plus 6 a tím pádem 904 na Surgeovi, 28. rank. My jsme si to tak zhoršili, tuhle hru, já jsem na začátku hnedka udělal chybu, ale díky tomu máme 900, máme i 21 000 a můžeme si tady konečně vybrat i toto. Může nám tam padnout maximálně nějaká gadgeta nebo nějaký star power. A nebo taky token doublery. Lidi, nikdy jsem netočil Brawl Stars video takhle dlouho. Fakt nikdy. Pleskněte tam ten like, hoďte si tam ten odběr, zaklikněte si zvoneček, sledujte ten Instagram. Tohle video jsem vám chtěl dneska ještě sestříhat a vydat. Nedám to. Sestříhám ho na zítra, takže ho uvidíte zítra, nejspíš někdy odpoledne k večeru. A já si jdu dát sprchu, protože jsem spocený jako prase. A jdeme stříhat a najíst se, já nevím, všechno. Jdu dělat cokoliv, cokoliv, kromě teďka toho hraní. Pro dnešek teda všechno, mějte se hezky, uvidíme se příště a čau čau. Ty přes 20 GB záznamů. To možná ani nesestříhám v tom svým noťasu, já to nemám tolik místa.